Srdečně vás všechny zdravím a hnedka ze začátku bych se chtěl omluvit těm výjimkám, které potvrzují pravidlo. Rád bych vám vysvětlil, proč jsem se rozhodl si dát takzvaně politickou pauzu i tady na YouTube. Důvod je ten, že v podstatě se cítím jako sám voják v poli, a za těchto podmínek ztrácím tak nějak motivaci, když cítím, že prostě ty videa nikdo moc příliš nezdílí, moc, když se na ně podíváte, tak těch lajků, těchto se mi líbí, tam taky se dá spočítat na prstech jedné ruky, a to ještě ruky, které můžou klidně tři prsty chybět. Komentář, který je pozitivní, tak to je taky jednou za uherský rok a tímto si vážím těch lidí, kteří opravdu si udělají ten čas a řeknou, jo, drž se, Adame, jen tak dál, pokračuj, těm moc děkuju. Ale většinou bohužel to takhle nechodí a někteří mi říkali, no, když něco děláš, jako nic od lidí nečekej, ale jsme jenom lidi. Já teda nejsem žádný Buddha, ani žádný nějaký jogín nebo nějaký mnich, který prostě bude dělat něco i sám, bez ohledu na to, že zůstane na takzvaně na ztracené vartě a že to ostatním bude ukradené. Já mám odhodlání a pokud mám odhodlání za něco bojovat, řekněme za český národ, dejme tomu, tak bych potřeboval k tomu vědět, že ten český národ, nebo aspoň ta jeho část, o to stojí. A aby to, že o to stojí, projevovala aktivně. Potřebuju k tomu přátele, opravdové přátele, podobně smýšlející, kteří mě nenechají na holičkách, když budu v nouzi. Ne tak, že prostě si řeknou, no tak jako super, ale to je tak všechno. A to už vůbec nemluvím o svých videích, hudebních, kde je to naprosto bída a žádná zpětná vazba téměř nulová. A myslím si, že lidi, kteří se považují za vlastence a tváří se tak, že by se neměli chovat jako ti, kteří hlásají soucit a sami soucit postrádají, kteří hlásají porozumění a sami porozumět druhému odlišnému člověku nedokážou, ale že by naopak měli ukázat těm, kteří smýšlejí podobně, že buďme kamarádi, buďme spojenci, pomáhejme si navzájem. A toto cítím velmi málo, třeba tady na YouTube. Takže omlouvám se ještě jednou těm výjimkám, které za to nemůžou, a naopak, kterých si velmi vážím, ale z tohoto důvodu jsem se rozhodl na neurčito vlastně se odmlčet, pokud jde o mé politické nebo politicky angažované projevy na svém YouTube kanálu, dokud se situace nezmění. Děkuju tímto za pochopení. Nejedná se u mě o zbabělost, o to, že bych chtěl utíkat před tím vyjadřovat se svobodně, to ani nápad, ale pokud je zpětná vazba tak maličká, jako je dosud, tak opravdu ta motivace přestává nějakým způsobem ve mně jako fungovat. Takže tímto bych se rád pro dnešek rozloučil. Přeju pěknou neděli a doufejme, že se situace změní k lepšímu. Takže jako obvykle se rozloučím mým oblíbeným pozdravem Boskovce a Vericha. Naschledanou v lepších časech.